Dámy a pánové, už za pár dní bude zase v kinech Chris Pratt prohánět dinosaury v novém jurském světě a pravděpodobně vydělá miliardu dolarů, nicméně to nás nezajímá úplně tak moc jako to, že právě dneska vyšel nový jurský svět Evolution, hra, která by měla vlastně vám dovolit stavět svůj vlastní jurský park. Budete si muset hlídat finance, budete si muset hlídat to, aby dinosauři, který tam vlastně vy budete chovat, tak aby nesežrali samozřejmě žádný vaše návštěvníky a celkově to vypadá hodně zajímavě, graficky přitažlivě, má to celkem v klidu hodnocení, 7 z 10 je průměrný, což není žádná úplně bomba, ale rozhodně by to mělo stačit na solidní gameplay a uvidíme, jaký to bude. Každopádně vás tady zdravím u první části naší možná nový série, nejsem si jistý, jestli tohle bude jednohubka, nebo jestli z tohohle uděláme celou sérii, záleží, jak se mi to bude líbit, protože jsem z toho ještě vůbec nic neodehrál, jdu do toho úplně naslepo. Takže dejte mi samozřejmě vědět a přeju příjemnou zábavu. A nemá to český titulky, ale ono příběhově tady, příběh tady nebudeme řešit, tady hlavně budou důležitý ty číslíčka, hlavně ty dolary, aby jsme byli v černých číslech, protože jakmile zkrachujeme, tak je to game over. Tak jo, hodíme si novou hru a necháme Jeffa Goldbluma. Zasranýho Jeffa Goldbluma. May I say welcome? My name is Dr. Ian Malcolm. You may have heard of me. Well, correction, you should have heard of me, especially now that you're here. So before you are the islands that you need to manage, if you can. The five deaths. Jeez, if only there had been five. Okay, this is as good a place as any to begin. Isla Matanceros. It's relatively stable. Yeah, you can get your feet wet here, and you should, because diving into the deep end of the pool is where the big, angry, hungry things are, and you want to be ready before you try that. Tak se na to podíváme. Wow. Tady pěkně ujelo. I'm Cabot Finch, public relations and crisis management, and I'm here to help you. You'll start by building a Hammond creation lab. Pan Cabot Finch, manažer tady, co se týče vztahů s komunitou a taky řeší ten, co řeší kritické situace. You should just attach it to the side, but watch out for dinosaurs. Just kidding. Hahaha, to bylo moc vtipný, pane Finch, ale ještě tady nemáme žádný dinosaury. Tak jo, tohle je náš vlastní ostrov. Takže tady máme rovnou první to v oplocení, tady máme první dinosauří výběh. Začínáme s kapitálem 3 miliony dolarů, slušný. Takže tady je enclosure a postavíme si Hammond Creation Lab. Takže přineste dinosaury z jurský éry do jurského světa samozřejmě. Takže jo. Využívá to 10 energie jednotek a 400 tisíc, dobře? Takže si to dáme přímo, jo takhle, my to napojíme na ten plot, tadyhle oni budou a budou vybíhat do tadyhle z té části, jasně, jasně. Takže to sem takhle hodíme. Začne se nám to stavět, ok, to je pěkný, pěkný. Actually, Las Cinco Muertes, because Spanish is the lingo of choice around here. Super. Jak to tu zatím vypadá? Počkáme, až se nám to dostaví. Dobrý. Nemáme propojenou cestu, jo. OK. Takže budeme potřebovat tady cestu ještě k tomu, jasně, že jo. To je takže takhle a spojíme to. No jo, máme. Dobrý, cestička je tam napojená. Incubating a dinosaur. You'll start with a Struthiomimus. Select the creation lab and pick a hatchery bay. There's enough genome data for your first viable dinosaur. Oh, můj první dinosaur po 5 minutách gameplay, ani ne, paráda. Takže když to napojíme cestou, tak to automaticky je napojený na energii, jo? Dobře, takže tady si vyvineme svého vlastního dinosaura. Máme tady upgrade sloty, deaktivovat budovu, tady máme, jestli je ochráněná proti bouři, poškozená ne, propojená ano, napájená taktéž. Kolik se nám podařilo už posrat tady těch inkubací? Takže máme tady jednu hatching bay a tady let máme, máme knihovnu těch genů, kterými budeme moct použít. Takže máme tady Ceratosaurus, Edmontosaurus, Triceratopsa,
Jo, a tady ještě se nám vlastně zvyšují progres a potřebujeme 50%, aby jsme si odemknuli tyhle, takže tady, všem tadyhle toho můžeme mít. A tady dokonce jsou jeho statistiky. Takže jak dlouho bude žít, rating, proč potřebuji vědět, kolik má obranu a útok? Hraju tady snad strategii, budu tady vést války proti jinému klanu dinosauru. Tak jo, dáme si tady svýho prvního, protože jinačí ho bohužel nemůžu mít. A můžeme to ještě nějak modifikovat. Wow, ok. Nemám tušení. Jo, tady můžeme teda upravit. Upravit, jak dlouho bude žít. Tadyhle nějaký kosmetický úpravy, aby vypadal trošičku jinak. Aha. Dobrý, to bohužel ještě nemáme, já nemám tušení, jak to funguje. Takže tady zaplatíme 30 tisíc a jdeme na to. Machinations of the ambitious, undoing extinction, playing with nature's laws. What can possibly go wrong? Ano, pane Goldblum, co by se mohlo posrat? You know we've learned so much and invested even more in our Jurassic operations since the last time. Yes, Mr. Finch. Yes, the last time. There's always a last time and a next. Tak, za chvíli to bude. Tady zatímco doktor Goldblum se bude hádat tady s cápkem, který chce vydělat ten dolar. Tak, čas ho vypustit. Life, it begins. The most precious moment, the result of incalculable actions and reactions, trials and errors, genetic mutations and unknowable combinations, chaos, all leading to a living, breathing, thinking being, an entity, distinct and unique. And now we, you, just manufacture them. So, well done, I guess. Máme našeho prvního, podívejte se na tu krásku. Pěkný. Tak, dobře, jdeme zpátky. Jo, tady prostě už se nám tu pobíjá. Náš první dinosaur. Půjde se napít? The Hammond Foundation has three main areas of interest. Možná. Security. Entertainment and science. Aha. I've already nudged the heads of each division to reach out to you personally. They'll offer opportunities and incentives for you to be part of their team. Choose one of their contracts. It'll help you develop your facility. Jo. Dobře, takže tu máme tři důležité části každého jurského parku. Bezpečnost, protože jak víme z těch filmů, tak ty zmrdi vždycky prostě utečou, speciálně skurvený raptoři. A zábava, protože potřebujeme sem taky samozřejmě, je to park, musíme sem přitáhnout lidi. Tohle to je zasraný Disneyland s dinosaurama, potřebujeme vydělat ten šťavnatý dolar. No a samozřejmě věda, aby jsme mohli vyzkoumat ještě zajímavější dinosaury, aby přišlo víc lidí. Čím začneme? Abych začal asi vědou. Tak, objective. Takže musíme vytvořit expediční centrum. You're going to need to build your reputation in the science division. Not easy with me around, but you'll manage. That means managing our dinosaur population and seeing that they are flourishing. Dobře, starat se o populaci dinosaurů, postarat se o to, že se jim prostě daří. Takže musíme postavit expediční centrum, napojit ho samozřejmě a budeme moc posílat týmy, který budou kopat fosílie dinosauří. Takže získáme víc DNA. Zvýší se nám reputace s nima a dostaneme 250 000. Hell yeah, 250 000? To je paráda. Takže expediční centrum vypadá takhle, kam ho jebnu. Tadyhle to vypadá, že tohle je takový ideální místečko na to. A jak otočím tu, potřebuji otočit tu budovu, dáme ji. Může to být takhle? Ne, počkat, cesta je tady na téhle straně, takže jí dáme takhle. So one more thing, your reputation, your rep, quote unquote. Keep an eye on it, okay? If you have a solid reputation with a division, you're more likely to benefit from them. Financially, I mean. But like life, it's a balancing act. Each division is vying for your attention, and if they don't get it, they tend to take it personally. Je mi to jasný.
Budeme si muset prostě vybírat, který kontrakt uděláme dřív, jestli pro tu bezpečnost, pro zábavu, nebo pro tu vědu, a když se jim nebudu věnovat, tak mi ta reputace půjde dolů, když půjde nahoru, tak zase budu dostávat to extra cash. Dobrý, máme to. Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments. Complete a contract and your rep with the science division will increase. Meaning you'll be able to take on more complex and challenging missions. Dobře. Takže expediční centrum, jak to funguje? Může vysílat teda ty týmy? An expedition center will allow you to send dig teams around the world in search of new dino fossils. DNA can be extracted from these fossils, which our scientists can then turn into living, breathing dinosaurs. And that's our true lifeblood. OK. Dobře, takže vždycky, když je tady tato ikonka, tak můžeme vyslat nový tým. Takže se podíváme na expediční mapu a tady vidíme, kam je my můžeme poslat, aby vykopali něco pěkného. Wow, to kurva. I've got an interesting opportunity for you to consider. It will allow us to work together to create life. Pure life. If you've been listening to Dr. Malcolm, then you know how important this is to us and to me. Takže potřebujeme získat Triceratopse, jeho DNA, jo? OK, takže jsou v Severní Americe, hlavně okolo Lance Formation Dig Site. OK, a tahle mise se posere, pokud nějaký dinosauři, kteří jsou potřeba na tuhle misi, teda umřou, než že se zabijou, pro boha, ale stane za to milion. No a dobře. OK, ale kde přesně by to mělo být? Severní Amerika? Lance Formation, jo, commonly found. Triceratops, ty vole, já nevyslovím ty zasraný jména. Jo, takže expedici bych hodil sem. Čili, oni jsou na cestě, kde mi to vůbec, my, odkud my je posíláme, kde je to vlastně tady ten náš ostrov? Don't disappoint. Jo, tady let's, aha, tady se už můžeme rovnou podívat. Já tady mám normálně, koukám. Já tu mám tu fosíly. They'll bring back what they find to the fossil center for extraction. Jo, tady máme ty fosílie. Já mám deluxe edici téhle hry, čili je možný, že jsem dostal už nějaký do začátku, nebo už tady prostě jsou. Takže your job is simple, really. Create dinosaurs which attract visitors to your facilities, brings in capital. Money, huh? Which means you can do more research to build better facilities and create more dinosaurs, and there you go. A circle of life, development and resources, nature and commerce. See? Simple. Jasný, chápu, jak tady bude fungovat ten kruh. My budeme prostě vysílat, my budeme vyvíjet ty, nebo takhle, vytvářet nový dinosaury, přitáhneme víc lidí, budeme mít prachy na to, aby jsme vytvářeli ještě šílenější dinosaury. Exciting. Yeah. A ještě samozřejmě můžeme najít nějaký extra, který už to, ty už to o tom akorát právě. Takže když tady máme toho Triceratopse, co kdybychom z toho vytáhli to DNA? Takže se to tady bude vytahovat 30 sekund a uvidíme, jestli nám z toho něco padne. Protože zatím, jo, 1% nahoru, pěkný. Třebali bychom 6% nahoru, aby jsme dostali těch 50. Protože když budeme mít těch 50, tak ona bude spokojená, dostaneme milion a budeme moct vytvořit vlastně do toho výběhu Triceratopse. Mě by zajímalo, jakoby, protože samozřejmě ne všichni dinosauři budou moct být ve stejném výběhu, protože některý se budou nesnášet navzájem. A když se tam budou zavraždit, tak to je to, tak to nebude fungovat, kurva. Dobrý, tak to už jsme vytáhnuli. Co už, no. Tak, tady ještě asi můžeme dát u všeho extrakt, protože všechno chceme vylepšit a prodávat to nebudu, že jo? Tak, výzkum. Tadyhle máme genetický výzkum, to je co přesně? Alpine, jo, to je jenom kosmetický, ale tadyhle máme. Jo, tady potřebujeme research centra. A teďko momentálně tady už jako makají na tomhle, kurva, to se možná měl zrušit. Tadyhle jsou totiž trades, čili oni třeba. Jo, tohle zvýší obranu. Tohle to prodlouží život, útok. Jo. Takže tohle to spíš budeme chtít, aby ty naši dinosauři byli silnější. Což nevím, na co teda tady. Nevím, na co tady tohle to bude, že budou silnější, když spolu mezi sebou jakoby neměli bojovat, ale do prdele, kolik je tady těch různých ostrovů. Piče. Tak jo, jak ta expedice? Už jenom minutka a budou tam. Nebo za minutku to budou mít vykopaný.
To si zjistíme. Jo, jsme tady. Tady máme potom další ostrovy. Isla Muerta, Sorna, Tazano, Pena. A? You should extract genomes from fossils that have been collected inside your fossil center. That will increase the amount of viable data you have to create dinosaurs. OK, už mi něco to, už mi něco... Ne, tohle můžeme akorát prodat, protože jsme našli rénium. Z toho se nedá nic vytáhnout. Ale... Nenašli jsme toho zasranýho triceratopse. Yikes. No to v tom případě bychom měli teda je tam poslat znova. Partially depleted, jo. Z části už to je bohužel, z části už to je to. Vytěžený, ale to je jedno. Jdeme ještě semhle, protože tady je taky triceratops. By měli mít teďko zrovna blízko, už, ale když oni to musí dojít zpátky, ty hňupové určitě budou tu cestu celou opakovat. Tak, tady potřebujeme teda těch 50%. No. Co teď, jak se daří mýmu jedinému dinosaurovi? OK, komfort, dobrý. Zdraví je taky. Počka, proč panikaři? Co se děje, kvůli tomu vrtulníku? Co je, bráško? Ne, dobrý, všechno zase prochází. Tak, profit za minutu. O kurva, máme 7000 dolarů. Máme, tady už chodí lidi? To jsou návštěvníci? Jako my už máme otevřený přímo ten park? Tady je arrival point. Tady můžeme zavřít ten park, jasný. Tožka, to už jako tady takhle normálně nám ten park frčí? Oho. Tak to potom jo. No, takže bychom měli rozhodně tady hodit nějaký další dinosaury, protože teďko nám sem nikdo nechodí, jelikož máme jednoho jedinýho dinosaura. Tady věc máme ty hvězdičky, to je ten rating samozřejmě. Takže tady věc máme velká bezpečnost, kapacita, ale bohužel žádný uspokojení pro návštěvníky. I'm Claire Deering, and I've been on these islands before. On Isla Nublar, I made some mistakes and I've tried to set them right. I believe in what we're doing and I believe in these dinosaurs. To je super, Claire, jsem za tebe fakt šťastný. Takže, management. Tady jsou důležité informace o celém ostrově. As is creating a safe environment for our visitors. Je mi to jasný, tady vidíme i ty mise. Takže tady let máme 11 hostů máme momentálně. Kurva, náš park je úspěšný. 11 lidí se přišlo podívat na našeho dinosaura. Jeden dinosaur. Takže to je super. A musí se jim taky musí být v pohodě ty dinosauři, protože nikdo nechce vidět, že jsou zvířata prostě. O, hele, Edmontosaurus může být. Hell yeah! Tak, uděláme Edmontosaura. Za 170 tisíc a dáme ještě jednoho tohohle za 30. Ať jich tady máme celkově víc, ať tady z toho jsou nějaký motherfucking money. Tak, jak jsme na tom s těma vykopávkama, protože docela už bych jako ještě míň jak minutku, jasný. A tady ten výzkum, můžeme zkoumat ty budovy, jo, clothes shop, jo, merch, jo, aha, ale oni ještě furt zkoumají tohle, pak můžeme vyzkoumat i merch, to je pěkný, no, to je moc hezký. Tak, heleme se, dinosauři ready, tak, Edmontosaurus, jde ven. To by si mi sežere toho. To je skutku magický. Na tohle se rozhodně lidi přijdou podívat. The Edmontosaurus was originally uncovered at a site in Canada. I'll let you guess where. The T-Rex thinks these are delicious. And who's to argue? Okay. T-Rex si myslí, že tady ten Edmontosaurus, že tyhle ty jsou delikátní, takže sem rozhodně nebudeme pouštět T-Rexe. No, už budeme mít určitě lepší rating teďko, že jo? Jako, máme dva, ale slabá varieta furt, jasný. Kde vidím, kolik prachu mimochodem vydělávám? Počkat, jo, jasně, tady to můžu. Profit za minutu. Minus 3900, no tak to už není zase tak zlý, protože předtím jsme vydělávali nějakých minus 7000, takže už se někam dostáváme. Co jsme našli? No, výborně. Triceratops a ještě jeden, tak z toho vytáhneme DNA. Co je kurva tohle? Žádný dinosauří, a ah, ok, jak to prodáme za 120 tisíc, no. Aspoň, že ty fosílie se dají prodat za pořádný prachy. Takže tady je ta kontrolní místnost, kdy vidíme tak nějak to, co potřebujeme, navigace. Expediční mapa, tentokrát půjdeme... tadyhle si jo, tady, jo jasně, oni mají ten lísteček, když to jsou bíložravci a maso, když to
jsou masožravci, takže ty samozřejmě nemůžou být ve stejných těch, ve stejných ohradách, to dává smysl, ve výbězích. Tak já jdu pro nějak, já jdu prostě na boost Edmontosaurusa. Edmontosaura, at least in part, for where I find myself. Now we need to incubate, hatch, and house our dinosaur. Then we will know if our efforts will have been worth it. Jo, teďko toho triceratopse a dostaneme milion, když to vyjde. Ale nejdřív musíme vyzkoumat tohleto, aby si návštěvníci mohli koupit merch. Já tadyhle ten ostrov zajedeme na Logana Paula styl. Normálně zandáme to na Logana. Tak. Tady let's, jo, tohle můžeme vypustit. Tohle to už jsme viděli, to je zase tady ten malý sráč. Takže to už máme tři. A Struthiomimus. Interesting. Another dinosaur that furthers the case of a direct linkage to our modern birds. To triceratops normálně. Ten jako chvilku to trvá. Já chci dva triceratopse. Když to stojí dost peněz, to stojí 250 000 jednoho tady mít, ale já chci dva. Tak, a už to tady máme, jo. Takže co jim můžeme tady? Emergency shelter. Jo, takže tady z toho máme první věc, kterou můžeme postavit pro návštěvníky, je zasraný bunkr, když utečou dinosauři, nebo když je bouře, to je super. Hotel samozřejmě, takže tím víc lidí bude moct zůstat v parku, protože budeme tady hotel. Gift shop, takže samozřejmě... Tady můžu kupovat gifty, je samozřejmě nějaký ten fast food a merch v oblečení. Tady je arcade, toy shop, bar, bowling, restaurace. No, já přemýšlím, jako teď momentálně máme, kolik máme hostů? 40 hostů, dobrý, ok. Už tady jako, už máme trošku víc návštěvníků konečně. Budou tady vidět, jak vlastně oni chodí? Protože tadyhle to, tohle to jsou furt jako lidi, co tu chodí v těch v... Ne, tohle už vypadá jako návštěvník. Řekl, jestli tady budou vidět všude ty panduláci, jak chodí, stejně jako to bylo, jako to je třeba v Roller Coaster Tycoon, to jsem vždycky miloval, kde tam pak i vidíte, kam chodí, jaký atrakce jsou oblíbený a tohle to všechno, to jsem miloval. No, zkusíme, pospojeme, hele, postavíme jim tady ten fast food, jo, protože to je první věc ke spokojenosti, že jo. Potřebujeme jídlo tady, aby tu návštěvníci vydrželi. Postavíme fast food hnedka. Vedle. Tady semhle. Čekám ještě trošičku to jenom natočit. OK. Tak. Výborně, máme tady. A triceratops jde na to. A jak to jsem zvědavej. A máme nějaký nový fosílie. To je fešák. Kurva, moje dětský. Jako hele, jo, to dítě ve mně, který během každého videa furt leze na povrch. Je teď opravdu nadšený, protože jako dinosaury jsem měl celkem rád. No, je to tam. Sorry, dinosaurs. Our meeting expectations, but we want them to thrive. That's your next assignment. Making sure our specimens are properly cared for. In other words, dinosaur welfare. Dobrý. The difference with dinosaurs is that they have no point of reference to understand humans, so don't expect much in the way of thank yous. A jo, i potřebujeme ještě tu cestu, to je v pohodě, tady pořídíme jedna cesta, coming up. Tady takhle, dobrý, propojený. Fast food, tady můžeme vybírat, jo, kolik to teda to, kolik to stojí. Dino Bites, takže za $2 Dino Bitey. Tady můžeme dát, že tady chceme víc lidí. Jo. A tady samozřejmě... Důležitý je zaměřovat se na jídlo, pití, na zábavu, nebo na to, aby jsme měli prachy. OK, tak jo, zajímavý. Počkat, dostal jsem ten milion? This is Lambert, head of security. Yours, theirs, and mine. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control, while simultaneously encouraging instinctive behaviors. Because these animals have potential as combatants. Look, everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park. But we can't exploit them globally without taking some chances. Takže máme použít Ranger Team, aby jsme vyfotili dinosaury, jak je krmějí. Protože tím budeme mít něco zajímavého do tisku.
To nám sníží reputaci u vědy i u zábavy, ale zvýší to security a dostane za to 100 000. A ne, seru na to. Teďko tady něco děláme. Máme postavit herbivore feeder, jo. Aby bylo kde je krmit, ale... Kde něco takovýho, co to tady máme? Okej, z toho vytáhneme taky DNA. Taky může být, tady nic, takže to prodáme. Už jsme měli vydělávat, ne? Už jsme v plusu. $10,000 za minutu, nice. To je pěkný. A kde ale? Moment, fences, gay. Tady, feeder, jo, to je ono. Takže tohle je pro, jo, tohle je na zem a pak tady jsou i feedry pro... Pak tu jsou i feedry ještě pro ty, pro velký. Dáme je... Já nevím, kam bych měl dát feedry. Já je dám tady blízko toho výběhu, ať to potom najdu jednoduše. Takže, natočím to takhle. Okej, okay, to je vončo. Dobře. Jo, jasný. And I'm a little disappointed that Dr. Dua came to you for this assignment instead of bringing me into the loop as she should have done. I'll discuss this with her later. Kaj, dobře, počkat, ta operace ještě furt pokračuje. Ty vole, jsem si vzal docela dost těžkou misi, jak na to koukám. Protože tady teďko momentálně další... Tahle ta moje mise ještě furt pokračuje, než dostanu ten milion. Takže teď musíme... Ranger stanici mít, ok, která bude fungovat. Triceratops se 70%, jo? Fakt? Kolik? To bych ty šel pro nějaký další fosíly, to už jsme viděli, jak vyběhne. Kolik máme na něm teďko? 56%, no. To není zrovna, jako to není úplně moc, jak to vypadá s tím? Jo, tady Research Center, ty už by měli tyhle někde hnedka bejt. Kurva, fix, len. Tak já je pošlu znova na to místo, kde byl ten Triceratops. Ať to tam jdou ještě jednou vytěžit, protože budu potřebovat dost těch fosílí, tyhle, na to, abych to dostal na 70%. Tak, nebo jestli to jde zvyšovat nějak jinak. Máme už teda, jo, teďko my děláme, máme 13 000, protože už máme, podívejte se na to, jak se krmějí. Ooo, roztomilý. Kdybych jim mohl dávat ještě jména, to by bylo super, nebo jde to? Ty jsou statistiky, jde přejmenovat, on jde přejmenovat! Tak tohle to bude, dámy a pánové, představuju vám svýho Triceratopse Melichara. Jestli Melichar umře, tak to bude průser, tak. Ok, máme peníze, ale potřebujeme kolik, potřebujeme tady facility rating, tady už je to docela jako ok, ale poor satisfaction. Satisfaction. Co nám boostne uspokojení našich zákazníků? Já myslím, že 100% nám uspokojení zákazníků boostne, když jim uděláme hotel. Počkat, operace, jo, tady je ta ranger stanice. Moment, já tady teďko tady prodávám merch, ok? Tak. Provides guest satisfaction. Tak ještě gift shop dáme, protože u něj je přímo napsaný, že dává satisfaction. Takže si budeme muset to trošičku jako to, tady dáme to hnedka vedle sebe, perfektní. Ušetříme místo aspoň tady, drahocený na tomhle krásným ostrově. A cestu potřebujeme k tomu, jasný. Dobrý, to by bylo. Gift shop. A teď teda, my máme postavit Ranger Station, kde? Jo, oni budou opravovat budovy, budou znova tam dávat... Znova tam budou doplňovat jídlo, budou fotit dinosaury a zároveň i léčit, takže to je tak nějak... to je tak nějak všechno tady v tomhle tom. Dobře. Tady já bych to mohl dát někam dál, ale tam už nebudeme mít tu. Tam už nebudeme mít přístup k elektřině. Ale někam, kurva, kam mě se to vejde, ve? To je docela dost velká budova, bohužel. Tady jako... A, počkat. Tady to vypadalo, že by se to tam mohlo vejít. Jo, vejde se to semhle, jakž takž. Tam jebnu takhle na stranu, hold to musíme pokácet, sorry. Je to tady nakřivo, což mě bude triggerovat, bude to triggerovat všechny z vás, ale... Pokud jste viděli, jak hraju Roller Coaster Tycoon, tak asi víte, jak to se mnou většinou dopadá. Moment, tady se nic nevyvíjí. No tak do prdele, musíme rychle, chceme... Chceme upgrade budov? Co tu máme? Reduce upkeep. Jo, takže stojí, jo, ok, můžeme si dát tohle, což DNA screening,
Jo, to zvýší o 10%. To zvýší o 10%, to co je to, co potřebuju. Zvýší o 10% to, právě to DNAčko, čili budeme mít z těch 70% se k nimi dostaneme blíž, super. A ještě z research centra musíme vyzkoumat hookworm parazita. Což nemám kurva tušení, co bude. Tak. Máme fosílie nový, výborně, 2x triceratops, takže z toho vezmeme toto. A pošleme je ještě jednou pro něj? Asi jo. Stojí to 75 tisíc, stojí to dost, jo, já už mám jenom 250 000, do prdele. No, tak tohle z toho, aby tady vyzkoumali. Tyhle ty teda tady, teďko jsou všichni na cestě. Kolik vyděláváme? Máme 20 tisíc za minutu, což je docela dobrý teďko. Ne, že ne. A ta Ranger Station už je ready? Ne, jo, skvělý. Takže máme tady jeden Ranger team, který teďko tady akorát jezdí a můžeme jim dát, co mají dělat a co nemají dělat. Select highlighted object in world and sign. Jo. Takže tady jim dáme, že oni budou tady doplňovat to jídlo. Nebo oni ho přímo, jo, vy ho musíte po každý ručně doplnit. Ne takhle, a léčit dinosaury, řekněme třeba. To ale jak teďko prší, jak to vypadá fakt nádherně, ne, že ne? Co oni ještě můžou dělat? Léčit, rozbitá. No, tak to jim asi můžeme nechat teďko takhle, aby tam doplnili to jídlo, oni tam dojedou. Nemají se čeho bát. A upgradey. Jo, tady si potom vyzkoumáte ty upgradey a oni budou rychlejší, rychlejší přebíjet, všechno tohle změnit skin, deaktivovat, jo. No, vypadá to dost zajímavě, jsem do toho teda, jako jsem do toho fakt zažraný, tohle bude taková skvělá, skvělá oddechovka, ne, že ne? Teď máme nula těch, jo. Máme teprve nula zákazníků, a co tady vedle? Kolik máme lidí v parku už? Proč máme furt nula těch, nula guestů? Nikdo nechodí? To je operational, normálně to mám puštěný, že jo? Tadyhle management view, dáme tam jídlo. A tady let's... Tady za kolik to prodáváme, management view, dáme zábavu. Oni tam jako, oni tam lezou? Myslím, že tam normálně lezou, nebo ne? Oni tam jako to, chodějí tam a odcházejí, chodějí a odcházejí. Nevím, co znamená přesně to guest, jako co je tohleto. Proč je tady 0 z 240? Proč tam furt jako jsme na nule, co se týče těch prachů? No, to mi když tak poradíte, nebo to zjistíme, co pak to tady máme? Ó, výborně, vysoká kvalita u triceratopse, výborně. To je to taky ještě a tohle je jenom na prodání, takže 100 000 pro mě, dobrý. Teďko potřebuju ty prachy, fakt že jo. Tak, success rate, 1-0. Takže to bychom mohli už možná vypustit, toho cápka se si, teda cápka. Jsme mohli vypustit triceratopse se 70%. Okej, okay, ještě teďko už asi to můžeme poslat někam jinam, takže že bychom měli prvního masožravýho. No tak proč ne, zkusíme to, ale budeme pro něj muset udělat samostatný výběh, no. Tak. Takže tady let's vyzkoumáno. To znamená, že chceme vyzkoumat něco dalšího zase, co je tady za upgrade. Elektrický ty, jo, jo, jo. Jasný. Elektrický plot, to snad zatím nebudeme potřebovat, aspoň doufám. Budovy, upgrade budov, co bychom mohli... Tyve, to stojí hodně, na to už nemáme. Ranger speed. Jo, tady můžeme přidat ještě jednu tu činnost. Asset, tady ne. Dáme si tohle, aby to nežralo tolik energie. Tak, teďko moment, podíváme se teda na to, jestli už tady máme. 73%, fakt že jo? Tak jo? Too expensive, kurva, my na něj teď zrovna nemáme prachy. Musíme počkat, až tady něco vyděláme. A ještě tady máme výzkum, ne počkat, my jsme měli vlastně výzkum přímo, že máme něco vyzkoumat tady. Genetický výzkum. Tohle je ono? Ne, to není ono. Měl to být nějaký hookworm, to měl by. Tohle je ono, hookworm parazit. Jo. Což jim vlastně to zažíváním to teďko vylepší. To, ale na to máme peníze, akorát, že to. Potřebujeme jich stejně ještě víc, ale až tohle to splníme, jak už bychom kurva měli dostat ten milion.
takže budeme moct to něco rozhodně vylepšit. No, každopádně, dámy a pánové, já myslím, že mimochodem, kde je můj to, kde je Melichar? Tady je Melichar, dobrý, Melichar je v pohodě, 100%, je v klidu, Melichar má chill. Čili, dámy a páni, já myslím, že tohle bude všechno pro úvodní epizodu. Je to hodně zajímavý, líbí se mi to zatím, jako to. Myslím, že jsem do toho zažranej, tohle je taková, občas si rád zahraju nějakou takovouhle věc, kde se opravdu o to musíte starat, abyste zůstali v těch černých číslech a ještě k tomu tady, jako když to zkombinujete s dinosaurama, vytvoříš si svůj vlastní jurský park, fuck yeah! Takže jo, vypadá to zatím zajímavě. Určitě hoďte palec nahoru, pokud chcete další epizodu. Jo, s radostí bych tadyhle to prošel, protože zatím mě to dost baví, rád bych viděl všechny ty dinosaury, čili hej, palec nahoru rozhodně pomůže a určitě asi hodím ještě aspoň druhou epizodku. Děkuju moc za sledování, v popisku pod videem je odkaz na herní obchod X-Zone, facebookovou stránku a Twitch kanál, kde každý večer probíhají streamy. Hra právě dneska teda vyšla, takže si ji můžete pořídit. Je na Steamu za asi 50 euro, není to žádná indie cenovka, ale nemůžu vám teďko samozřejmě říct, jestli to vyplatí nebo ne za tu cenu, protože jsem odehrál první půl hodinu, ale uvidíme. Rozhodně to vypadá zatím nadějně a recenze říkají, že to vůbec není špatný. Čili děkuju moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. A uvidíme se u další epizody, do té doby, nazdár!